Karlovy Vary ožily folklorní muzikou a krojovanými účastníky Mezinárodního folklorního festivalu. Každoroční karlovarská přehlídka špičkových folklorních souborů patří spolu s Mezinárodním filmovým festivalem k největším kulturním akcím v lázeňském městě. Na již 19. ročník přijeli soubory z celé Evropy. Odřít účast musel soubor z Konga kvůli ebole a soubor z Indie nepřijel z ekonomických důvodů. Kromě skupiny z Konga a z Indie, myslím si, že už přijeli všichni, kteří přislíbili účast, takže tady máme izraelský sbor, máme tady kyperský soubor, kyperských Turků soubor, máme tady soubor ze Slovenska, máme tady soubor z Bratislavy, ale to je zase maďarská menšina. Prostě Vary žijou folklorem a je to nádhera. Celý týden vystupovali folklorní soubory nejen v Karlových Varech, ale i v blízkém okolí. Vyvrcholením festivalu je pak krojovaný průvod městem a gala program v Termálu. Nejlepší akce teprve začne, čeká nás gala představení v lázeňském hotelu Termál, ale myslím si, že koncerty, které byly v Karlových Varech, se vydařily všechny. Ať už je to Imperiál, průvod, u kterého teď stojíme, nebo kolonádní koncerty, a nebo koncert menšin, který byl právě tady dopoledne před Termálem. 19. ročník Mezinárodního folklorního festivalu se vydařil. Je krásné počasí a průvod a nálada výborná. Opravdu daří se, vydařilo se, spokojenost veliká.